Mezi tradiční letní opravy silnic a herních ploch přibyla letos i oprava pojezdové dráhy na hradeckém letišti. Více než 3000 metrů čtverečních dráhy za přibližně 3 miliony korun technici vyfrézovali a následně položili nový asfaltový povrch. V současné době probíhá druhá etapa opravy pohybových ploch na letišti v Hradci Králové, které jsou opravovány z důvodu již zdegradovaného původního asfaltu. V minulém roce probíhala první etapa, která zahrnovala 3500 metrů čtverečních ploch. V současné době probíhá oprava tzv. Taxiway Alpha. Jedná se opět o plochu cirka o výměře 3000 metrů čtverečních. Oprava ploch ale celkově nekončí. Třetí etapa oprav se rozběhne už příští léto. V příštím roce bude pokračovat třetí etapa opravy ploch. Opět se bude jednat o výměru zhruba kolem 3000 metrů čtverečních v podobném nákladu. Od oprav si letecké služby slibují zvýšení bezpečnosti letového provozu, zvýšení komfortu pro uživatele a celkové zkvalitnění jejich služeb. Ze Salonu republiky letecké a technické služby Hradec Králové.